Nazdar lidi, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na takovou jako lehce erotickou fantasy, a to komiks Diosavante. Za scénářem stojí Alejandr Chodorovský a nakreslil to Jean-Paul Gell. S tím, že u nás to vydal Argo, hezky jako v té své edici Argo Comics, což znamená pevná vazba, velký formát, a ten formát je naprosto zásadní, protože ten komiks stojí dost na kresbě. Jean-Paul Gell je jako kreslířská legenda, Chodorovský ho strašně dlouho obdivoval, toužil s ním jako dělat na nějakým komiksu, a když to dopadlo tak, že se teda spojili, tak si vymínil, že půjdou ještě jakoby o krůček dál a že tohleto bude konečně v barvě, protože Gell kreslil ty svoje komiksy černobíle. On na tom dělal jako strašně dlouho, že jako vyplával každý obrázek naprosté dokonalosti, takže to fakt jako trvalo. A původně mělo jít o 4 alba, bohužel Gell jako během toho procesu onemocněl a zemřel, takže vyšla jednička a ze dvojky se dochovala vlastně první kapitola. Jo, s tím, že ta jednička je vlastně uzavřený příběh, z té dvojky prostě začátek dalšího, kdy se tam objeví otrokáři a něco udělají. A dál už si to teda jako nepřečtete. Příběh je taková ta tradiční Chodorovskýho cesta za osvícením. Jo, on podle mě už jako nic jiného psát neumí. Hlavní hrdinkou je královna Diosavante, která je neskutečně krásná a touží po ní celá říše. Každý chlap by s ní chtěl spát a jako neváhá kvůli tomu jako zabíjet ostatní. Ona se v tom libuje, má takový jako sadistický choutky a všechno se to změní ve chvíli, kdy se vydá do sousední říše, aby jako podřízla místního vládce, protože je populárnější než ona. A pak jako během jednoho panelu se do něho zamiluje, kompletně otočí a rozhodne se, že se změní, že půjde za tím osvícením a že bude hrozně ctnostná. A potom jako po zbytek toho komiksu tak jako putuje tou říší a vykonává různé skutky. S tím, že to první album je rozdělený na 3 kapitolky, v každé prožije nějaký jako lehký fantasy dobrodružství a nutno říct, že tohle to úplně není jako Chodorovský v plné formě. Ta první kapitola je fakt strašně hloupá. A je tam jako spousta nápadů, který bych čekal od nějaké jako začátečnické fantasy povídky. Už ten samotný princip, že máme královnu, která má takový rituál, že vždycky začátkem každého roku se sjedou největší bojovníci té říše, navzájem se pozabíjí a jediný, který přežije, tak se s ním vyspí a on ho pak zabije a ukousne jeho, kousek jeho srdce a sní ho. Což nedává smysl, jsme ve věku, kdy jako všude se tam v tom komiksu řeší, že tam jako jsou barbarský kmeny, mydlí se to mezi sebou, a tak není nic jako logičtějšího, než že každý rok vybijeme největší jako bojovníky té říše, že jo. Protože to tam jako za chvilku v tom království nikdo nebude. To, že se zamiluje do vládce sousední říše, tak to je láska, za kterou by se nemusel stydět ani Walt Disney, ale naopak ten bled nezávistí, tam si aspoň zaspívají písničku, nebo se srazí a spojí si jako jejich ruce na zemi. Tady ona se na něho podívá a už ví, že to je její životní lásenka. A ten scénář jako fakt hrozně moc skřípe. V těch dalších částech už se to trošku lepší, a v druhé povídce tam jako spolu soupeří takový dva znepřátelený kmeny a ona se je snaží usmířit, ale taky s tou postavou se prakticky nelze stotožnit, protože není pořádně představená, nebo je nám představená jako mrcha, pak najednou otočí, snaží se být světice, což je tam popsaný ty její kroky na jedné stránce textu, a potom cokoliv udělá, tak je v tom strašně dokonalá. Jo, najednou prostě královna, od které víte, že akorát sexuje, tak umí mistrně meditovat, umí mistrně bojovat, jakési hlasy k ní promlouvají, takže vždycky ví, co je dělat, a nevím, ten scénář jako fakt hrozně pokulhává. Naopak, proč byste si měli Diosavante možná koupit, je ta kresba, koukněte se na ukázky, Gell je machr. Jde na ní teda trošku vidět, že je to kresba z 90, že už možná trošku jako zestárla, je to takový to klasický jako havardovský fantasy, to znamená starý chrámy, hrdinové z meči a tak. Ale je neskutečná. Jo, připomíná mě trošku třeba Rosinskýho, ale jde ještě fakt jako o mnoho levelů vejš. Vlastně když máte, že klasický komiks, tak si kreslíři často usnadní práci tím, že třeba když je dialog, tak za vás dajou jednobarevný pozadí. Nebo když chtějí zdůraznit nějakou akci, tak vám tam hodí postavu a za ní tak jako jednoduše načrtnou nějaký stromečky, domečky a tak. No, Gell ne. Gell
jako je maximálně realistický a kreslí, jako v každém panelu má úplně všechno. Takže neexistuje, že by tam měl jednobarevný pozadí. Když kreslí město, tak tam fakt jako si hraje s každým ornamentem sloupu. Stačí jako se kouknout na jeho první panel, kde jsou různý chrámy, sochy hadů a je to jako úžasný na to koukat. Zvlášť jako to vrcholí v tom druhém albu, z kterého se teda dochovala jenom první kapitola, tam má dvou stránky a ty jsou naprosto boží, kdy tam jsou velký váleční lodě, kdy tam jako se použije magie a jde vidět, jak jako ničí nepřátelskou armádu. A fakt jako všechno tam je udělané do nejmenšího detailu, každá postavička v pozadí. To jsou obrázky, nad kterýma se budete strašně kochat. A strašně mě jako mrzí, že Gel strávil několik let života nad takhle jako plitkým scénářem, protože ten to hrozně sráží dolů. Jo, jako fakt to připomíná strašně tuctový fantasy povídky s klasickým chodoosvícením, ale neutáhne to, no. Takže to je Diosamante. Pokud se vám ta kresba z ukázek líbí, tak do toho běžte, v tom velkém formátu je fakt jako nádherná a kvůli tomu ten komik za to stojí. Ale pokud jste fanoušci Chodorovskýho, tak tohle spíš ne, jako má tady na trhu mnohem jako lepších věcí. Takže to je z dnešních komiksových bublin všechno, dejte vědět, jak se vám Diosamante líbila a já se budu těšit zase příště, komiksu zdar.